Slavnostně náš první traktor, hoši. Je to tady, tyjo. Pěkně. Jako musím říct, že ty zvuky, tak ty jsou fakt jako super. Tak, zarozložíme si kombajn. A půjdeme na to. Tak. Čau, já jsem Saneček 11 z Gamekeepers a já zvídám u prvního dílu z naší série Farming Simulator 22. Lidi, ani jsem to nečekal, takovej trošku, já jsem si objednal normálně klasicky sběratelku, ne, protože jsem nevěděl, jak to bude a ty krásy jsem si říkal, abych prostě tu sběratelku měl, protože tam má tady ten maják a aby jsme si na to mohli udělat unboxing a tak dále, tak jsem si to klasicky objednal. No a dneska ráno, když jsem tady řešil tyjo všechny možné věci okolo toho točení těch prvních dojmů, tak najednou z ničeho nic mi přišlo tohle. Jakoby. Což je press kit Farming Simulatoru 22. A jakoby, já jsem to jenom otevřel, jako bude se to slavnostně potom víc jako rozbalovat asi v nějakým videu, mohli bychom to samozřejmě udělat i na streamu, ale spíš to uděláme ve videu, uvidíme ještě. To se ještě uvidí, ale jedna z těch věcí, co v tom je sběratelka. Takže mám dvě sběratelky. Takže ano, máme tady zahájení naší série Farming Simulator 22. Slavnostně si dáme rovnou tady kariéru a wow, ok, první slot, co tady máme, tak je z těch prvních dojmů, co jsem nahrával na YouTube. A tak já si dám druhý slot. A já jsem uvažoval, jak to tady dáme. My tady máme, že jo, ten nový farmář, manažer farmy je začít od začátku, ale asi dám manažer farmy, aby jsme si prostě mohli. Jako jsem zvažoval ten nový farmář z toho důvodu, že bychom tam mohli mít aspoň díky tomu od začátku postavenou už farmu, ale asi dáme manažer farmy. Co myslíte? Napište do chatu, co myslíte? Jako nový farmář tam je výhoda, že máte postavenou tu farmu od začátku. Což jako má něco do sebe. Ale zase na druhou stranu manažer farmy tam opravdu jako máte rozpočet víc a můžete si prostě kupovat tam techniku, co chcete. Manažer většina píšete. No on je to tak jako, hele, udejte někdo anketu, když tak. Manažer farmy tam máme prostě rozpočet, můžeme si kupovat, co chceme, ale zase jako nemáme od začátku postavenou žádnou farmu. To nový farmář, tak tam zase máme postavenou už farmu od začátku, ale jako nemáme tam takovou hnedka volnost, co si budeme chtít koupit hnedka. Dáme manažer, dobře. Teď to vede víc a víc. Dobrý, tak manažer, slavnostně. To totiž jsme hráli i v 19. Pokud se nepletu, takže dáme manažer farmy. A co se týká mapy, tak my si postupně vyzkoušíme určitě všechny mapy, ale dneska bych dal hlavně tu evropskou mapu. Protože americkou mapu bych rád potom dal v rámci multiplayer série, to už máme tak nějak osvědčený z 19. No a Erlengrad to potom uvidíme možná podle nějakého eventu, to se potom uvidí. Tak, my tady jako první máme teda vytvoření postavy, což jsem už ukazoval v prvních dojmech, takže já to tady tak nějak naklikám jenom. To tady jako nemusíme nějak úplně extra dopodrobna probírat. Dáme to takhle. OK. Ano, jsme tady. Jsme tady slavnostně. Takže tohle je plocha, která kdybychom začali novou farmář, ten režim, tak by pravděpodobně jsme tady měli už od začátku postavenou nějakou tu farmu. Ale zase je dobrý, že tady máme teďka díky tomu jako tak trošku svobodu, co si prostě budeme chtít postavit a koupit a tak dále. Což má jako taky rozhodně něco do sebe a hlavně si můžeme koupit techniku, co budeme chtít. My tady máme od začátku 1,5 milionu euro, což jako se zdá, že je docela velká částka, ale jo, my nemáme ani půjčku. No to se možná brzo změní, jak to tak znám. To je dost možný. Tak, já prvně, hele, ukážem si jednu věc, na kterou se určitě budete všichni ptát. Tak já vám ukážu na úvod tak nějak, jako co tady všechno je za techniku, jo. Nebudu to úplně probírat úplně do detailů, ale prorolujem si tady trošku tak nějak, abyste viděli, co tady je třeba za traktory všechno a tak dále. Pokud jste třeba nesledovali fact sheety nebo tak, tak takový jako jenom rychlej pohled na to, co tady všechno najdeme za techniku. Jsou tady i různý starší kousky, což je jako rozhodně přínosem. Máme tady samozřejmě Zetory, protože Zetory jsme oficiálně v 19 neměli, takže super, že ve 22 je tady máme. Je možná trošku škoda, že tady není víc některých kousků, jako třeba Valtra, tak jsou tady dva kusy, ale Deutz Fahr je tady zase například jako tady sedmička a i osmička, což je jako super za mě. No, do toho tady máme ještě samozřejmě i John Deere, to je jasný, nesmí chybět, že jo, 7R-ko i nový generace, tady máme 8R-ko, pak jako samozřejmě i nějaký trošku jako drsnější kousky, jako je 9RX a tak dále. Je super, že si tady můžeme vždycky vybrat přímo, co jsem doufal, že to tady takhle bude. Tak já jsem doufal, že si budeme moct vybrat ten design, jestli chceme evropskou variantu, anebo tu americkou, že si to můžeme přímo v té konfiguraci vybrat, to jsem mega rád, že tady je, protože jsme se nebyli jistý úplně, jak to tam bude. Mimochodem je super taky, že tady máme i
tadyhle možnost si vybrat tu SPZ-ku a konfigurovat si. Mně se třeba hrozně líbí představa, takže si třeba jak uděláte svoji farmu, nebo budete hrát v mulťáku a každá ta farma si tam třeba na začátek dá nějaký dvě písmena a podle to potom nějak dál nějaký čísla nebo něco takového. Takže to je docela fajn. Dál, co se mi taky mega líbí, určitě tak je i to, že si tady můžeme například u kombajnu, tam se to asi ukáže nejlíp, když si dáme třeba to, tu X9, tak si můžeme tady u toho dát přímo tlačítkem C kombinace, což přeze mě možná trošku nevidíte, ale je tady Cčko kombinace a když si na to klikneme, tak nám to hodí tady kompatibilní nabídnutý lišty, což je za mě mega super a do toho tady samozřejmě ještě můžeme i tohle tu funkci využívat i například u nějakého vybavení, jo? Takže když si vezmu třeba sekačku a dám si tadyhle, já nevím, Kvernelant tuhle sekačku, tak nebo respektive u ní to zrovna není, ale tady když máme nějakou sekačku, dám si zase Cčko, tak tady vidíme i kompatibilní s tím další jezdy, takže třeba doporučený závaží a tak dále, což je jako cool. Pak tady, co se týká, je tady důležitá věc, není tady Tatra, což je trošku škoda. Tatra tady není, ta v 19 byla, ale jako asi to bude muset přežít, budou nám to muset vynahradit klasicky nějaký modifikace, nebo třeba bude nějaký za něj DLCčko s tím, kdo ví. V každém případě máme tady Macy. Výrobce Mac, tak tady máme 3 táče a do toho je tady Mantáč, který jsme měli i v 19. Takže pěkně. Co se týká, já nevím, třeba osobních vozidel, tak tady máme kromě těch, kromě třeba Mindry a toho vozíka od John Deera, tak tady máme ještě pick-upy Lizard klasicky. Takže to se dá používat teďka i na nějaký ten export třeba těch výrobků, když tam dáte prostě jednu paletu třeba dozadu, což klidně se dá taky. A jako pak jsou tady třeba vysokozvýšený vozíky, které jsou i na elektřinu a tak dále. Jo. Tady třeba vidíte kapacitu baterie, takže je to tady opravdu mraky. Když se podíváme třeba na kombajny, Lux tady píše, že case, combine, tu konfiguraci předpokládám, jo, case, combine, tady máme 2. Tak když si dáme tohle, tak tady máme... Tady třeba není americká, evropská verze, takže to asi záleží jako u jak, kterýho kombajnu to bude, jako možnost si tohle vybrat. Tady máme jenom americkou verzi, evidentně. Což je trošku škoda, a že tady třeba není to u všech, ale každopádně, když se budeme třeba tady, tak tady taky není. Tady máme jenom americkou prostě. OK, dobře, dobře. Tak, v každém případě ukaz ty různé, to si můžeme určitě ukázat, tady kategorie různé, kde od primatu máme tadyhle tohle vybavení, to pokud se nepletu, tak ono je to jako, že to se dá využívat normálně na nějakou siláž a tak, nebo do těch silážních jam, pokud se, protože to je jako special verze ta AgriPower, že to není jako na sníh. To je jako, že special rolba na, do těch silážních jam, pokud se nepletu. Přesně tak. Takže to není jako myšlení na sníh, ale jako možná to tam bude taky použít, jako teoreticky. Lesní technika, samozřejmě to se můžeme taky podívat. Tady máme vybavení, co se týká lesnických strojů a tak dále. Tak jo, v každém případě tadyhle teda můžeme, myslím si, by to chtělo prvně, klidně, koupit jako první teda nějaký ten pozemek. Každopádně, my jsme tady teda začali, protože tady máme, že jo, roční období. Takže roční období, který tady máme, tak momentálně tady máme léto. Dobře. Což jako je dobrý, že máme vlastně zrovna od začátku období sklizně, takže bychom si mohli na začátek klidně dát hnedka sklízení. Proč ne? Hele, já jsem zvažoval, co si koupíme jako první traktor. Myslím si, že jako první traktor si koupíme prostě Zetora, že to je prostě nutnost. Když tady Zetora konečně máme zase jako oficiálně, tak bychom si to mohli hnedka jako první techniku, první traktora tady samozřejmě koupit. To je jasný. Dobře, takže já tady teda řekl bych, že by se možná mohli jako, já se podívám, co tady máme. Hele, je tady pšenice. Víte co, tak já možná koupím ten startovací pozemek. Protože tady máme rovnou pole s pšenicí, která by teda měla být připravená ke sklizni. Takže to koupíme. OK. To bude asi nejlepší. A to je taková hezká tady plocha potom teda na postavení nějaký té farmy, protože já bych tady chtěl nějak jako začít budovat docela jako rozumně i nějaký víc přístřežky a tak dále. Takže aby tady jsme jako neparkovali techniku jen tak někde na trávě, jako u pole nebo tak celkově. A do toho teda tadyhle samozřejmě koupíme ještě tím pádem i kombajn, to bych chtělo, no. Musíme si to nějak dobře rozplánovat. Určitě bychom mohli využít té funkce, co tady máme nový, což je prodej těch použitých vozidel. Kombajn tady teda zrovna momentálně nevidím, ale my si můžeme zakoupit nějaký použitý vozidlo, čímž pádem máme tam určitou slevu na to. Samozřejmě
podle té slevy, tak je i nějaká míra toho opotřebení té techniky, nějaký ten pokles výkonu, protože prostě to není žádná nová technika, ale je to prostě už nějaká trošku použitá. Ale jako může se to docela vyplatit, jo? Třeba když se vezmu toho Ariona, tak to jako není vůbec špatná cena. Akorát holčák člověk musí počítat s tím, že tam bude třeba nějaký ten pokles výkonu nebo celkově. Je teda zvláštní, že si můžete tam konfigurovat ten stroj, i když to je jako použitý. Myslím si, že by bylo lepší, kdyby tam byla jako konkrétní konfigurace, prostě jako když přijdete do bazaru nějakýho, tak si taky jako neřeknete, co tam všechno chcete. Takže by se to možná docela hodilo, maximálně, že jo, ten upevňovač čelního nakladače, tak si třeba můžete jako tam přidat, jako to není problém. A tak to byste mohli potom jako dodatečně v garáži, prostě a to už byste si za to museli připlatit. Ale v každém případě dáme Zetora. Ano, já bych řekl, že jo, že to je jasný. A případně byste to mohli nakombinovat, můžeme třeba vzít Zetora Ariona nebo něco takového. Uvidíme. Dobře, dobře. Tak já každopádně vezmu prvně. Řekl bych, že asi, ať by se měli pořádně nějaký výkonný traktor. Máme tady samozřejmě těch Zetorů více. Máme tady 4 kousky Zetora. Máme tady Zetor Crystal. Pak tady najdeme u malých traktorů taky Zetor Fortera, tady nový generace. Pak tady máme Proximu, no a nakonec teda Majora. Takže jako máme tady 4 Zetory, což je jako fajn, že jich je tady tolik, takže pecka. Tak jo, hele, já bych řekl, že koupíme Crystal určitě, přesně tak. Samozřejmě starý Zetory bych tady taky uvítal, to souhlasím. Uvítal bych tady nějaký prostě třeba starýho Crystala, nebo já nevím, přesně 7211 nebo cokoliv prostě. To by se tady taky hodilo, to tady teda není, jsou tady jen ty nový Zetory, ale aspoň, že tady jsou vůbec Zetory. Dobrý, tak já bych vzal teda Crystal jako první. Je to možnost upravit terénu? Ano, je tady. Tak, dáme teda rovnou asi, já si tady dám nějaký pořádný kola, dál bych ty kontinentálky zase, když to je jako nový výrobce licencovaný tady pneumatik. Do toho, já si tam rovnou trošku to nakombím, dáme si tam, možná si závažíma rovnou, když ono podle toho, co budeme potřebovat, no. Já si dám aspoň široký pneumatiky zatím a upevňovat si tam, když tak potom přidáme, kdyby byl potřeba, zatím to necháme jenom takhle, ale věřím, že ten upevňovač zase využijeme, potom na nějaký ty palety třeba nebo něco, to uvidíme. Dáme tady GK jako Gamekeepers.cz a pak tady dám 001 a CZ, dejme tomu, tak to by se možná mohli, když tak to pak změním, to si myslím, že bude dodatečně kdykoliv změnit. Tak jo, slavnostně náš první traktoroši, je to tady, tyjo, tak jsem zvědav, tak 132 000, ano. OK. Pěkně. Jako musím říct, že ty zvuky, tak ty jsou fakt jako super. Oproti jako 19. Plus jako ten zvuk toho řazení. Asi rovnou, když teda už vlastníme ten pozemek. Tak, já bych řekl, že začneme tím, co bude prostě teďka potřeba. Takže já koupím k tomu Zetoru nějakou vlečku, protože budeme samozřejmě na sklizení určitě nějakou tu vlečku potřebovat. A jakou vlečku bychom tady mohli koupit, co myslíte? Nějakou takovou jako rozumnou, aby to i bylo jako tím výkonem tak nějak jako OK. Takže já tady nebudu vědět, která přesně má nejlepší poměr, třeba cena kapacita, což jsem jako v 19 jsem měl přesně vypočítaný víceméně a nebudu se s tím tady teďka asi počítat, ale mohli bychom dát nějakou takovou jako rozumnou, no. Fligl, no. Jo, hele, to je slušná vlečka, teda doufám, že to nebude k tomu Zetoru moc přepal. Tu neutáhne ku Prudolfa. Já bych jako takhle, myslím si, že by jí utáhl, ale asi se sníženou rychlostí, no, tak jako můžem nějakou základnější, no. Aby to nebylo úplně jako moc, no. Je fakt, že jako tohle by bylo asi k tomu moc, tak můžeme vzít toho Rudolfa. Tak jo, no. To bude asi nejlepší. Tak, koupíme vlečku, ale slavnostně. Takže, já to teda připojím. Tak, dobře, dobře, všechno. Hele, já tady teďka využiju ty možnosti toho zaměstnance. Protože tady dáme právě přesně tenhle ten nový panel, přes normálně Escape, to tady máme. A dáme si vytvořit úkol.
pro tohodle z toho, pro tenhle ten stroj, kde si zvolíme tu možnost. Tím, že tam máme vlečku, tak nám to nabídlo i naložit, doručit, nebo doručit, ale to teď nevyužijeme, dáme tam jít do, což teda by podle mě se mělo nějak líp přeložit, je to asi nějak pracovní název, řekněme, protože by bylo možná dobrý to napsat trošku jinak, ale dobrý, každopádně tohle ten režim zvolíme. A my si teďka můžeme přímo vybrat, že ho souřadnice, kam chceme, aby dojel. To znamená, já ho teďka pošlu k tomu našemu pozemku. My jsme si koupili tenhle pozemek, že jo, a je tady to pole 38, který budeme následně sklízet. Takže to pošlu sem, takhle, a můžeme si vybrat ještě rotaci tadyhle taky. A teďka, když dám mezerník, tak zahájím úkol a on by nám tam měl vyrazit. Tak doufám, že to zvládne, doufám, že to zvládne. Tady je díky moc za Saba, díky, díky. Jo, vypadá to, že to zvládá, jako. Zdá se, že to zvládá. Jako, co jsme testovali to v prvních dojmech, tak prostě se tam může kdykoliv stát nějaký problém, protože ty kráso, a to není ještě úplně vychytaný. Tak každopádně, jako momentálně přijde mi, že když ho neotočíte nějak blbě, nebo cokoliv, tak, že to zvládne, dokonce i zvládl křižovatku, dokonce se i trošku nadjel s tím vlekem. A nevím, když mu dáte fakt úplně nějaký obrovský překládací vlek, jestli to úplně zvládne, ale jako dejme tomu. Můžete napsat návrhy přesně na Combine do chatu, můžete napsat návrhy na Combine, to bude nejlepší. Co bychom si tak mohli koupit za Combine na tadyhle tu naši první sklizeň. Hele, jako zvládl tady normálně dojet zatím momentálně. Ku podivu jako jo, no. Jestli nenajde do pole, vypadá to, že ne. Teda počkej. Snad. A, dobrý, občas trošku zmateně zatáčí. Ale jako dobrý, ale jako dobrý. Tak. Evile, teď jsem to úplně myslel, co jsi napsal o té soutěži. Můžeš to napsat, můžeš napsat, že ta soutěž je od X-Worthy, můžeš to tam napsat. Tak. Mám jít výfrce follow nebo nemusí? Dej, že jo, asi, že jo. Ať to teda je aspoň pro lidi, co tady mají follow, aspoň, aby to nebylo úplně jako mimo. Tak, dobře. Takže. Tady. Teďka. Dáme asi nějaký ten kombajn, co? To by nebylo špatný. Tak, psali jste tady spoustu různých návrhů, co bychom mohli koupit za kombajn. Je tady spousta samozřejmě možností, co si koupit. Škoda, že tam není nějaká sleva na nějaký kombajn, to bych docela toho rád využil. Protože my máme jako těch peněz sice hodně, ale když si vezmu, co všechno budeme třeba chtít kupovat a nějaký ty výrobny a tak dále, tak aby to prostě bylo všechno v pohodě, no. To je jako pravda, no. Takže jako myslím si, že asi není úplně rozumný koupit hnedka jako nejdražší kombajn, jakože klidně bych si ukázal třeba toho Clastriona, že jo, to bych jako mega rád, ale nevím, jestli to je úplně jako rozumný, no. Až ono to není zas tak drahý, jako teoreticky. Jako není to zase tak strašně drahý, když to tak vezmu. A já ho koupím, já toho Clastriona koupím. Asi jo, proč ne? Jo, jako je to docela, já doufám, že nám nebudou chybět finance potom. Ale snad ne, protože jako je to trošku jako dražší záležitost, ale na druhou stranu jako ty kráso, je to fakt jako pořádnej kombajn, no. Jako tohle to nám zase na nějakou chvilku vydrží, takže ale to podle mě nebude úplně tak špatná investice. Wow, ještě samozřejmě by to chtělo nějakou tu lištu k tomu koupit, to by chtělo. Takže je super, že zase můžeme využít tu funkci, že nám to určitě nabídne. A půjčka incoming, ne, já doufám, že půjčku potřebovat nebudeme. Tady nám to nabídne takhle jako k tomu, co jsou vhodní lišty, což jako tuhle funkci jako fakt cením. Takže asi koupíme teda tadyhle přímo tu class lištu, to bude nejlepší. K tomu teda budeme muset koupit ještě nějaký ten transportní vlek určitě, to jako jo. Tak, lištu teda máme, takže tu tady máme připravenou, do toho tady dáme teda samozřejmě, jo, tady máme ještě ty podvozky pro ty adaptéry. Já doufám, škoda, že tady není napsaná nějaký rozměr celkově tý, to, na který ty lišty by to bylo jako ideální. No, tak já, hele, já vezmu tu 40. Tak, dáme tohle. Ať už se konečně dostaneme k tomu poli. Tak, kdyby něco, tak to pak jako nějak vychytáme. Hele, já si myslím, že to asi půjde, nevím, jestli to není úplně... Doufám, že jsem tady naklik omylem jako nějakou jinou, ty kráso. Snad ne, to uvidíme. Myslím si, že jako i velikostně to docela sedí. Možná to není úplně přesně, ale jako myslím si, že to nebude úplně na to špatný. Já tam zkusím nějak jako ideálně rovně najet, abych tam jako... No, budu se muset zvykat na to, že si přepínám ty rychlosti. Já si ani nejsem jistý, jestli to vlastně budu tím pádem pak používat, uvidíme. Tak, tady to dáme. Jo, takhle by to možná mohlo tam teoreticky padnout trošku
to podsouvnem, tak, no dobrý, tak, to by šlo, já myslím, že to tam drží, já myslím, že to bude dobrý, tak a teďka teda můžeme vyrazit, já bych to mohl i zaměstnanci dát za úkol, ale tak trošku se tady aspoň projedeme, mimochodem zajímavý jsou, ok, kam, to je nezvyk, jak ty NPCčka jsou jako takhle rychlí, tyjo, to je velký nezvyk, Grole, vítám, vítám, jo, je to super, tyjo, je to super. Ty NPCčka je trošku nezvyk, jak jsou jako, hele, nemáme špatný pozemek, je docela blízko obchodu. Tak, ano, já jsem si nezapl majáky, pravda, takhle vypadají majáky, tady celkově, já jsem zvědavý, až to uvidíme potom v noci ten kombajn, ty, já jsem mu ani nenastavil tu SPZ-ku custom, to pak musíme napravit, já mu to když tak dokonfiguru potom, to když tak udělám, tak já to vezmu, hele, já to vezmu tadyhle, jestli to tadyhle stočím, jsem si mohl jako trošku líp najet, já jsem tak nějak jako koukal po všem možným. Tak doufám, že si nedrknu do té lišty a trošku jsem si drknul a dobrý. Jak zní klaxon, to bychom si mohli taky ukázat. Počkat. Ten klaxon by mohl být hlasitější oproti tomu motoru. Každopádně, hele, máme tady aspoň docela dost prostoru. Protože když tady máme jako takhle hezký prostor, že jo, na postavení té farmy, tak si tady aspoň můžeme tak nějak aspoň prozatímně zaparkovat tak nějak spořádaně trošku tu techniku. To je klaxon, jo, prej, jo, no. Jako, no, skoro není slyšet, ale to je detail, no. Mně třeba přijde, že jsou docela dost zeslabený zvuky z interiéru, jakože až tak moc potom nevnímáte, no. Tak, já teda tadyhle rovnou přejdu k tomu poli a asi se vrneme na nějakou tu sklizeň, bych řekl. To bychom mohli určitě. Tak, zarozložíme si kombajn a půjdeme na to. Tak. Tyjo, myslím si, že bychom možná mohli tadyhle i celkově udělat to, že bychom si koupili možná i tenhle na ty balíky, co tady máme, Massive Oil Gasan, jo, je super, jak tady vidíme vždycky velikosti těch balíků, a my bychom mohli dělat ty malý balíky, teoreticky. No, tak to pak uvidíme, to pak uvidíme. Tak, nevím, proč mám zaplý blinker, to by mě taky zajímalo, jo, to jsem asi zapínal, když jsem odbočoval předtím. Tak. No, a jdem. Tak, krásně sklizeň, mně se mega líbí ten efekt, jo, počkej, ale jestli chci dělat balíky, tak bych teda si tady měl dát to. Hele, víte co, já teď nebudu dělat... A já teďka se vykašlu na slámu, protože stejně jako když nemáme zvířata, teďka bychom tu slámu až tak moc nevyužili. Prodávat tu slámu asi nemá moc cenu. Takže určitě pak budeme někdy dělat balíky, ale asi ne teďka, abychom tam mohli radši potom jako něco dalšího zasít, to bude asi lepší. Protože teďka, jako my bychom tu slámu mohli maximálně tak prodat. A to je jako si myslím, že asi teďka by nebylo úplně ideální. Protože ono to fakt jako se úplně tak moc nevyplatí. Spíš bych potom se jako zařídil trošku jako na nějaký ty výrobny. Trošku se tak jako mrknu. Tak na jakou hru mám, na jakou grafiku mám nastavení? Hele, mám to úplně na plný nastavení. Ten efekt je wow, jo, ten se mi taky mega líbí, jako když tady krásně sklízíme, je to moc pěkně udělaný. Co se týká té grafiky a nastavení, tak mám jako na preset ultra, nebo já nevím, jak se tam jmenuje. Mám tady prostě ten preset na nějaký vysoký nastavení. Je to jako nejvyšší preset, co tam prostě je. Nešel jsem do těch podrobností, že bych si tam ještě něco zvyšoval dál, takže asi by to šlo možná ještě lehonce vymaxovat, ale jako je to v pohodě a hraju v QHD rozlišení, takže jako úplně v pohodě. Což je super. Což je super. Nechci zkusit, jak vypadá ta sláma? No, jako já jsem to už ukázal v prvních dojmech, ale můžeme to teoreticky tady dát. Když dáme povolit tu slámu, krásně se nám to mimochodem posune, tak a teďka ano, takhle. Jako ten efekt vypadá mnohem líp než v 19. V 19 to byla taková prostě 2D textura. Tady to opravdu jako už nějak vypadá, jako jo, musím říct. Jakože už to vypadá fakt mega dobře. Oproti tomu. Což se mi jako fakt mega líbí. Takže super, já teda tu slámu teďka dělat jen asi nebudu, jo, protože jako bychom se s tím museli akorát zabývat a to v 19 jako jsme se tím zabývali strašně dlouho na začátku, aniž bychom měli ty zvířata, kde bychom to nějak víc užitkovali, takže teďka bych řekl, že asi slámu dělat nebudem, protože ona se to zase tak moc nevyplatí, ještě jsme na to museli kupovat techniku, spíš investujeme potom do nějakých těch výroben, to bych si rád ještě nějak ukázal, že bychom tady možná mohli koupit klidně nějakou trošku výrobnu nebo něco, respektive asi pravděpodobně koupíme mlýn, sice jsme ten mlýn kupovali v těch prvních dojmech, ale zase na druhou stranu to je asi jako nejlepší na ten začátek, když tady sklízíme jako pšenici, tak to asi bude nejlepší, protože
Na to můžeme krásně s tím zkombinovat. Ale mohli bychom se postupně pak dostat i třeba na chleba. To bychom se možná mohli postupně ukázat, aby jsme upekli tam vlastní chléb, to by jsme možná mohli. Můžeme pak koupit i nějakého dalšího zetora 100%. No a pokud se nepletu, jo, tady to je trošku vidět. Hele, tohle je hrozně jako super věc. Myslím, že to je trošku vidět, teda když mi to do ksichtu nebude... Dobrý. No. Jo, mimochodem i ty animace a všechno, tak to vypadá mega dobře za mě. To je jako wow. Tady víc se uvidíme na nějakém větším svahu, ale ta lišta by se měla podle mě u toho Trionu normálně naklápět automaticky podle náklonu terénu. Takže by se nemělo tam třeba s tímhle kombajnem ustávat to, že když pojedeme prostě nějakýho svahu, že bychom tam někde jako se zarazili o zemi nebo něco nesklidili, jako se dělo v 19. Ale prostě se nám to automaticky tady už naklápí. U těch kombajnů, který to i v reálu podporují samozřejmě tadyhle tu možnost. Což je super. Takže jako u nějakého staršího, nevím, jestli tam můžeme třeba manuálně nějak, to nevím. Ekonomika je dobře spravená těch výrob, myslím tím, když vyrábím produkt, tak či to víc predám, nebo kdyby jsem například predal sojové bobily a dostal méně. Jako to jsme samozřejmě ještě nevyzkoušeli, ale pokud to porovnáváte s production sérií Farming Simulatoru 19, tak samozřejmě tam jako to byly jenom modifikace a každý dělal jako ty modifikace různě, takže prostě ty mezi sebou třeba od různých výrobců nedávali takovou úplně logiku v tomhle tom, ale tady si myslím, že to určitě bude nějak vyrovnaný ekonomicky. Pokud by to bylo tak, že byste prostě plácnu mouku prodali za míň než prostě pšenici. Teda, že by bylo to udělané tak, že byste počítali, nebo že by se počítalo s tím, že potom ještě budete vyrábět ten chléb, to je taky možnost. Ty krásy, já jsem tady teďka úplně čuměl do chatu a teď jsem to tady rozjezdil si, tyjo. Tak destrukce polí tady je taky. Aspoň jsme si to ukázali. Tak, dobře. Jo, možná jsem mohl ještě vystrčit tu roadu, to by nebylo úplně špatný. Tak. Dobře. No a pokud se nepletu, to mě udělalo v těch prvních dojmech. A dobrý, teď se mi to tady sype samo. Jo, já už vím, já jsem se v prvních dojmech divil totiž tomu, že se mi nesypal kombajn. A to bylo proto, že já jsem zvyklý na to mít to přednastavení tak, aby když vystoupím z vozidla, aby mi automaticky nechcípl motor. A což v 19 jako jsem měl vždycky nastavený a tady tím, že jsem založil nový save, že jo, tak automaticky to vždycky jako chcípl motor, když jsem vystoupil a proto se to nesypalo, protože na to musíme nastartovaný motor. To asi bylo proto pravděpodobně. Asi. Hele, tady je krásně vidět jako ten náklon té lišty, což je super. Takže jako se to dá mnohem líp sklízet takhle a vypadá to mega dobře. Ne, mě to takhle nevyšlo, tak tam budu muset potom dodělat ten zbyteček zvlášť, to nevadí. Hele, máme tady achievement. Vlastní použití, co zase ještě to sklidíš, tohle jsem sice nezasel, protože jsem to takhle už koupil, ale to nevadí, získal jsem za to achievement. Dobře. Děkuji za 30 korun donate, otakare, děkuji moc. Multiplayer budeme hrát příští týden, všechno si příští týden potom upřesníme podle toho, jak tam všechno bude chodit, když tak, respektive podle toho, jak to tam všechno bude vypadat. Auto přijelo se, no počkej, tady jsou senky, no jo, počkej, schválně si nám začnou zdrhat, jsem hrozně zvědavý, jak budou reagovat tady. Hele, fakt zdrhaj, počkej, já budu sprintovat za senkama, počkej, co udělají ty senky. To je cool, ale jako jsem strašně rád, že tady jsou ty senky. Počkej, já jsem rychlejší než senka, možná já ji doběhnu. Já ji doběhnu, vám říkám, ty já jsem fakt rychlejší než ta senka. To bych taky chtěl běhat tak rychle v reálu. Počkej, co udělá, nechoď tam, co? A srnko, obojživelná srnka. Ona má plováky na jako nohách, dobře, v pořádku. Tak to já nemám bohužel, takže asi takovouhle ji asi nedoběhnu, se obávám. Ale počkej, ona mi tady očumuje vlečku, ta srnka. Nějaká zvědavá až moc. No už zdrhá. To tak hlavně, ať mi nezdrhne do kombajnu, jako to bych úplně nechtěl o tom čistit. Tak to se nám tam krásně asi vejde, bych řekl. Určitě to nepojedem prodat, to jsem si jistý. Myslím si, že nejlepší to bude asi odvést pravděpodobně do... Takže jsme koupili ještě mlín, to uvidíme. OK, ale pro dnešní video z Farming Simulatoru 22 to bude všechno. Já vám děkuji moc za sledování tohoto videa. Hoďte si tady určitě odběr, pokud ještě nemáte, aby vám neunikly další videa o Farming Simulatoru 22. A čekněte taky určitě Twitch, který máte v popisku videa, protože tam budeme určitě teďka hodně streamovat Farming Simulator 22, takže rozhodně doporučuji dorazit i na Twitch, který máte v popisku videa. Hodit si tam follow a sledovat i streamy na Twitchi, protože tam nás toho čeká spoustu, budeme hrát pak určitě i mulťák a tak dále. Takže každopádně v popisku videa pak
pak máte i další odkazy, důležitý máte tam odkaz i samozřejmě, kde můžete předobjednat, objednat Farming Simulator 22 a dále tam máte taky odkazy na další sociální sítě, jako je Instagram a tak dále, všechno důležitý tam prostě najdete. Popřípadě se můžete taky přidat k YouTube členství, který máte taky v popisku videa nebo pomocí tlačítka přidat se. Díky všem současným YouTube členům za podporu a díky vám všem za sledování dnešního videjka. OK, já se s vámi loučím, mějte se a čau.